Dalším prezidentským kandidátem je Pavel Fischer. Na Pražském hradě už působil v dobách bývalého prezidenta Václava Havla jako jeho poradce. V současné době je senátor a prezidentskou kandidaturu opřel právě o podpisy 30 senátorů. Mezi jeho priority patří úcta k tradici státu, demokracii a lidským právům. Pane senátore, proč jste se vlastně rozhodl kandidovat? Kandiduju, protože vím, že mám co nabídnout. Jednak mám 30 let zkušenosti ze služeb státu, působil jsem jako velvyslanec, pracoval jsem s Václavem Havlem na hradě a studoval jsem v zahraničí jednu dost dobrou školu. Mezi spolužáky mám dokonce i Emmanuela Macrona, francouzského prezidenta a další. Nechodili jsme ale do stejného ročníku. A dneska v Senátu mám za sebou 4 roky zkušeností na čele výboru, který má na starosti obranu, zahraničí a taky bezpečnost. A v těchto všech otázkách prezident má hodně co říci. A já vidím, že dneska to nefunguje, proto se hlásím. Jsme romské médium, zeptám se vás na rovinu, jako se ptám všech ostatních. Proč by vás Romové měli volit? Pro mě je romská komunita v naší zemi velmi důležitá. Je potřeba k ní přistupovat s respektem, abychom pochopili, co nám také může nabídnout. Z hlediska kultury, z hlediska vztahu, kultury třeba vztahu k rodině, která je mezi Romy mimořádně silná. A jak dobře víme, tak dneska rodina má vážnou krizi v celé Evropě, nejenom u nás. A proto si myslím, že k Romům, nejenom k těm současným, ale i k jejich obětem, například v památníku v Letech, kam přicházím pravidelně, se snažím hledat vztah, abych rozuměl, jaký jsou dneska jejich starosti, například se zapojováním do většinové společnosti a kde třeba bychom jim mohli pomoct, aby nezůstávali v těch nejhorších vyloučených lokalitách. Já jezdím do Šluknovského výběžku pravidelně a vím dobře, jak složitá ta situace někde může být. Teď jste popsal to, co nejspíš všichni známe nebo vědí, ale proč by vás měli volit? Proč jste zrovna vy ten, který by jim dokázal pomoct? Nebo byste to tak trošku naznačil, vy jim dokážete naslouchat? Za prvé je potřeba umět naslouchat, pochopit, že se svět například z nějaké vyloučené lokality jeví úplně jinak než z Prahy a za třetí umět prosadit příslušné opatření. A já jako politik tady v Senátu mám za sebou mnoho velmi úspěšných příkladů, jak nejenom, že jsme mluvili, ale taky jsme konkrétně prosadili, aby třeba vláda začala něco dělat. Z tohohle pohledu mám co nabídnout a proto, jestli Romové chtějí, aby někdo nejenom jim naslouchal, nejenom mezi ně zajel, ale uměl třeba taky některé věci prosadit, no tak to vlastně nabízím já. Víte, řadě Romů chybí takové to úplně v vozovkách jednoduché zastání. To byste uměl? Aby lidé našli zastání zrovna u prezidenta, to je hrozně důležitý. Prezident je tady totiž pro všecky, pro ty, co jsou úspěšní i co zrovna úspěšní nejsou, pro ty, co jsou staří nebo zrovna staří ještě nejsou, pro menšiny i pro většiny. A z tohohle pohledu vím, jaký jsou povinnosti prezidenta a vím, že vliv prezidenta na to, jak se společnost dívá třeba na Romy, je naprosto zásadní. Já si vzpomínám, že jsem navštívil třeba jeden dům, kde by člověk normálně ani nedokázal, kam by člověk nedokázal ani vstoupit, jak vypadal hrozivě a byla to vlastně ruina. A navštívil jsem tam romský rodiny, který tam museli za ten nájem platit 15 tisíc, možná víc za měsíc. A tohleto je potřeba, aby prezident nejenom, že četl v novinách, ale aby to viděl na vlastní oči a aby řekl, takhle už dál nemůžeme postupovat. No dobře, ale jako prezident moc velké pravomoci nemáte v tom, abyste tvořil zákony. To dělá vlastně poslanecká sněmovna, Senát. Vy je jenom podepisujete ve své podstatě. Prezident jenom podepisuje a prezident není kouzelník, který má kouzelnou hůlku, kterou všecko změní. To by byla špatná zpráva pro občany, kdybychom pak zjistili, že prezident nemůže všecko. Ano, máte pravdu, ale prezident může upozorňovat, může vládě přijít, aby se účastnili jejich schůzek a třeba jí také položit otázku, jak tyhle problémy chce řešit. A z tohohle pohledu jsme od Miloše Zemana toho moc neslyšeli. Já bych se na to ptal. Jste politik? Čtvrtým rokem vlastně teďka v Senátu, jestli se nemýlím,
Zažili jsme spousty věcí za posledních 8 let i od politiků pana prezidenta, i urážky někdy na stranu Romů, ale i dalších menšin. Vytrácí se nějaké, podle vás, vytrácí se ze společnosti takovéto nějaká tolerance? Pro mě tolerance je málo. My si dlužíme úctu nebo respekt. My si dlužíme uznání. A každý občan České republiky by měl najít zastání u svých představitelů. A pokud máme pocit, že se to vytrácí, tak je potřeba s tím něco dělat. Například vyjít z té naší názorové bubliny, vyjít mezi ty, kteří nás třeba nevolili, což je pro prezidenta hrozně důležitý úkol, aby udělal krok k těm, kteří třeba s ním nesouhlasili. A z tohohle pohledu vím, že je potřeba hodně změnit. Na samotném Hradě je potřeba udělat pořádný úklid, ale to už by byla jiná otázka. To je trošičku jiná otázka. Když by jsem se vrátil k tomu zásadnímu, když by teda Romové, vy byste byl hypoteticky zvolený prezidentem a Romové nebo nějaká skupina by se cítila být skutečně diskriminována nebo prostě odstrkována na okraj společnosti, znamenalo by to v uvozovkách zavláme na Pražský hrad, zkusíme pana Fischera? Na Hradě vždycky je spousta dopisů a podnětů od občanů. Dokonce to bývalo dřív, než byl ombudsman a je to i dneska. Takže lidé se na Hrad skutečně obracejí. Není vždycky v kompetenci prezidenta, aby to řešil, ale mohou se na něj lidé obrátit a je na prezidentovi, jak s tím naloží. Může jít třeba za ombudsmanem, může si zavolat někoho z vlády a projednat s ním tu otázku. Zkrátka tady je potřeba, abychom řešili problémy konkrétních občanů, protože když se budeme tvářit, že neexistují, tak budeme prohlubovat pocit bezmoci nebo radikalizace nebo konfliktu ve společnosti a tím bychom se všichni mohli ještě oslabit. Ještě dvě otázky zkusím. Aktuálně řešíme vlastně i konflikt na Ukrajině. Spousta Romů se bojí, spousta Romů se obává války i toho, co se děje, protože i na Ukrajině jsou Romové utlačovaní ve většině případů. Dopadá to na ně ze dvou stran. Jak uklidnit tyhle ty lidi, Romy v České republice, aby prostě neměli z toho strach, protože i vy se zasazujete o tu podporu té Ukrajiny v tom válečném konfliktu. Ten strašný konflikt, který vyvolalo Rusko proti Ukrajině, může skončit dneska večer. V případě, že by jediný člověk zavelel a jeho vojáci se stáhli z toho území, tak to je Vladimír Putin. Kdyby zavelel ruským vojákům, aby se vrátili domů do svých kasáren, tak je po bojích. Takhle jednoduché to je. Ale my nemůžeme připustit, že by ten, kdo získá něco neprávem, silou za použití armády, může být potom ještě odměněn, protože nejenom, že získá to území, ale třeba další výhody. Tohle je nebezpečí, který nehrozí jenom Ukrajině, to hrozí vlastně i nám. Proto bychom měli být na pozoru, protože dneska například zkoušet se s Ruskem dohodnout na levných cenách plynu, poté, co nám Rusko vždycky slibovalo, že bude spolehlivým dodavatelem plynu a nám zavřelo potom kohoutky, tak bychom se z toho měli poučit. Není důvodu mít strach, ale je potřeba, abychom byli obezřetní. A je na politicích, aby občanům také říkali pravdu. A ta pravda je taková. Vladimír Putin rozpoutal válku, sám ji může okamžitě ukončit. A pokud ji neukončí, tak každý tank, ruský tank, který se zastaví třeba i s naší pomocí na Ukrajině, je o jeden tank méně v Polsku nebo na Slovensku. Takhle jednoduché to je. Není to tak, že právě touhle retorikou vtahujete Českou republiku právě do války, což řada lidí nechce, třeba i Romové? Když padne Ukrajina, tak je Evropa ve velmi vážném nebezpečí. A to bychom měli také Romům a občanům České republiky vysvětlovat, protože tady jde o pravidla, tady jde o práva. Ukrajina má svoje práva na svoje území a když vám někdo zabere dům, tak se taky můžete bránit. Musíte se bránit a musíte najít zastání. Problém je, že Rusko sedí v Radě bezpečnosti OSN a jako stálý člen Rady bezpečnosti dopředu říká, že se o Ukrajině nebude jednat. To je vlastně faul, se kterým mají Romové taky zkušenost. A já mám za to, že naším úkolem je dneska být na straně obětí a tou obětí jsou Ukrajinci. Děkuji vám za rozhovor. Uvidíme, jak to dopadne 13. a 14. ledna. Mějte se hezky. Díky. Děkuji vám.